Dobrý den, jsou tady další regiony z jihovýchodu Moravy. Začátkem května ožil Uherský Ostroh festivalem nazvaným Bylinkové dny. Tradiční akce nabídla řadu seminářů, přednášek, koncertů a výstav věnovaných alternativní kultuře a medicíně. Bylinkové dny aneb cesta za poznáním. Takový název dostal před 10 lety ezoterický festival, který každoročně probíhá na zámku v Uherském Ostrohu. Celá řada seminářů, přednášek, koncertů a výstav se pod vedením města a občanského sdružení Haštera uskutečnila i letos od 4. do 10. května. Když jsem nastoupila jako vedoucí odboru kultury do Uherského Ostrohu, tak jsem zjistila, že tu máme nádherný zámek, v něm spoustu krásných místností a přemýšlela jsem je, čím je vlastně zaplnit, aby jsme si sem přitáhli lidi. A teď už jako opravdu těch festivalů najdete i v okolí vícero, ale tehdy to byl vlastně jakoby taková první vlaštovka z těch ezoterických festivalů, jakože na celé Moravě, takže se sem začali sjíždět lidi a teď už i máme svoje jméno, takže skutečně je tady veliká návštěvnost. Festival alternativní kultury a medicíny láká především ty, kteří se chtějí dozvědět víc o prostoru mezi nebem a zemí. Vystupují lektoři rodinných konstelací, feng shui, numerologie či automatické kresby. My vlastně sbíráme po celý rok všelijaké jakoby impulzy, kdo stojí za to, o kom se mluví, co je jakoby důležité. A letos jsme to vytvořili tak, že jsme chtěli pozvat lektory, kteří byli vlastně jakoby úspěšní během těch 10 let na tom festivalu a samozřejmě jsme to doplnili ještě zase novinkami, aby prostě jakože lidi měli stále nějaké nové informace. Letos tak na Bylinkové dny zavítali oblíbená mystička Ivanka Adamcová, spisovatelka Zdeňka Jordánová s přednáškou Umění žít a mnoho dalších lektorů. Program nabídl i nečekané novinky. Třeba letos, a to jsme si dříve moc netroufli, jsme tu měli úplnou novinku, seminář tantrické masáže. A trošku jsme se báli, přece jenom nejsme moc velké město na taková témata. No, bylo narváno. Bylo narváno, lektorka sklidila obrovský aplaus i už u přednášky. A já všeobecně cítím, že se lidi otvírají, že prostě to lidi zajímá tyhle věci a že je to úžasné, že prostě už nejsme takovými těma lidma, který jenom jakože nadávají na to, co se kolem nich děje nebo co se jim děje, tváří se jako oběti, ale že už jako přijímáme ten život, že ho bereme do svých rukou a to si myslím, že úplně skvělé. V golfovém klubu v Ostrožské Nové Vsi se konala prodejní vernisáž obrazů Milana Knížáka a žáků jeho ateliéru. Z výtěžku akce by se studenti chtěli vypravit na cestu za uměním do Spojených států amerických. V dost netradičním prostoru se uskutečnila vernisáž známého výtvarníka Milana Knížáka a žáků jeho intermediálního ateliéru Akademie výtvarných umění v Praze. Pro svou prodejní výstavu si totiž zvolili prostory zázemí golfového klubu v Ostrožské Nové Vsi. Také tématika vystavených děl proto s touto zajímavou hrou v přírodě úzce souvisela. Takže si myslíme, že ta výstava je příhodná v tomto prostoru a že vlastně by to mělo oslovit různou škálu diváků. Jsou tam žáci od prvního ročníku vlastně do posledního ročníku doktorandského studia. Část děl vznikla na plenerech, které se často díky trvalé podpoře majitele místního golfového klubu konaly právě na Slovácku. A i když šlo o tvorbu ateliéru intermédií, k vidění byla povětšinou malířská díla, která jen čas od času zpestřil drobnější prostorový objekt, jako byla například molekula golfu nebo vtipný dřevěný zajíc. Přestože my jsme intermediální ateliér a děláme spousty intermediálních akcí, tak se vracíme trochu k tradici a proto jezdíme na plenér, kde malujeme krajiny a věci, které jsou zkrátka nějakým způsobem polozapomenuty. A i tato výstava je vlastně spíš klasická. Jsou tam hlavně tedy obrazy a trochu objektů, ale hlavně obrazy a sochy. A dokonce máme pocit, že jedna plastika, která vytvořila studentka prvního ročníku doktorského studia, tak je tak fascinující, že by mohla být maskotem tohoto klubu. Sám Milan Knížák věnoval na výstavu jeden vlastní obraz krajiny s paradoxním názvem I hate nature, tedy nesnáším přírodu. Všechna vystavená díla byla na prodej, přičemž výtěžek neputoval do kapsy jednotlivým autorům, ale celému ateliéru. Všichni, ať se to prodá nebo neprodá, budou to použito stejným dílem pro všechny. A to beru já osobně jako to nejcennější, co v tom ateliéru funguje. Tam je naprostá vzájemná úcta, vlastně ty lidi se mají rádi, fungují jako jednotka. A dokonce jsme už udělali jednu aukci, tím jsme si vydělali na cestu do Indie, která je velice kulturně významná a pro ty studenty naprosto nezbytná.
a teď bychom rádi z podobných důvodů jeli do Spojených států. Na Panském dvoře v Kunovicích oslavovali Den matek. Tradiční protagonisty z Kunoviánku a Handrláčku letos doplnili muzikanti, tanečníci a recitátoři ze základní umělecké školy, břišní tanečnice nebo cvičitelky aerobiku ze základní školy Červená cesta. Nedělní den patřil maminkám. Oslavovali totiž svůj svátek a na ten nezapomněli ani v Kunovicích. Nádvoří Panského dvora se 10. května zaplnilo nejenom rodiči, ale vůbec všemi, kteří chtěli podpořit malé účinkující a zhlédnout jejich pestrý program. Je to už tradiční akce v Kunovicích a dnes se liší program tím, že nevystupují jenom folklorní soubory, ale vystupují i vlastně základní umělecká škola v Kunovicích, vystupuje taky aerobik. Cvičenky aerobiku přišly ze základní školy Červená cesta. Zuška pak na oslavu Dne matek v Kunovicích vyslala žáky keyboardu, malé recitátory nebo tanečníky. S několika vstupy se představilo také taneční centrum Laila. A pak se jedna větší holčička zeptala, co si to při skákání zpíváš? A mančinka jim zaspívala kouzelnou písničku. Zapojil se Kunoviánek a malý Handrláček. Kunoviánek to postavil na svém velmi úspěšném pásmu, jsou to vlastně na třešních a malý Handrláček ty budou jenom mít zpěv, takže to zase budou úplně něco jiného. Takže je to vlastně co soubor, to nějaké jiné číslo a je to tady takové pestré, takže doufáme, že se to bude líbit ten program. Pořadatelé Dne matek v Kunovicích by totiž nápad rozšířit program o nefolklorní uskupení rádi uplatnili i v dalších letech. Ve sportovní hale v Kunovicích se o víkendu uskutečnil druhý badmintonový turnaj pro neregistrované hráče. Představili se v něm nejen hráči, kteří se tomuto sportu věnují delší dobu, ale také celá řada nováčků. Badmintonový klub Lokomotiva Kunovice připravil pro všechny milovníky hry s košíkem turnaj s názvem Yonex Open, určený pro amatérské hráče. Dnes tu máme druhý ročník amatérského turnaje. Zúčastnilo se tady, tak jak minulý ročník, přes 50 hráčů z celého okolí Uhersko-Radišského i ze Slovenska dojeli hráči a jsme moc rádi, že se to těší takové velké účasti. Hrálo se švýcarským systémem, kdy každý hráč absolvoval nejméně 6 zápasů. Mezi účastníky turnaje nescházeli ani zástupci Kunovic, kde badminton začíná být populární. Kunovice, můžu říct, že zažívají teďka badmintonový boom. V poslední době sem chodí čím dál více lidí a pořádá se tu čím dál více turnajů. V příštím roce máme dokonce i namyšlené, že se založí badmintonový kroužek pro děti a bude zde hraní dětí s rodiči. Hráči Kunovic v turnaji předvedli velmi dobré výkony, mezi kterými vynikala hlavně dvojice Jana Malíková a Broňa Cigánková, která se stala vítězem ženského debla. Další medaily pro pořádající město zajistili Pernička a Sousedík, kteří v mužských čtyřhrách skončili na třetím místě. V nejsledovanější kategorii mužském singlu všechna místa nastupních vítězů vybojovali hráči ze Slovenska v pořadí Jankovič, Urbánek a Dojčár. Dnešní regiony z jihovýchodu Moravy jsou u konce, já vám přeji hezký den.